srdečně vás zdravím skutečně z kraje světa v pojetí středověkem, protože skutečně tady na tomto místě v Portugalsku svět už končil, ten známý svět, to ojkumené, a v podstatě začínal skutečně bezbřehý oceán a domnívalo se, že když to obplujete, tak v podstatě se vrátíte na ten náš kontinent a v podstatě toto přesvědčení panovalo až do té doby, než Kolumbus objevil Ameriku. A samozřejmě teď my víme, že to ještě není všechno. A v podstatě nemůžeme, nebo nemáme se dívat, protože pro ty lidi tehdy ten oceán, ten Atlantik za mnou, to bylo něco jako dnes pro nás vesmír. Ostatně, když vidíme, že ukázalo se, že i ten oceán není všechno, tak v podstatě otevírá nám to, ten prostor, že třeba i vesmír není všechno, ale i třeba ty naše dovednosti, všechno to, co víme, všechny naše vědecké představy, také nemusí být úplně všechno. Tudíž neomezujme se v těch nějakých třeba dobových představách, které teď panují, nechme se uvěznit v té kleci nejen mravů, jak říkal Nietzsche, ale i nějakých vědeckých či pseudovědeckých představ. Samozřejmě mně se tady podařilo dorazit, když už je tma, když slunce zapadlo, takže toho není tolik vidět, ale snad i přes to video, alespoň zlomek té atmosféry se takto předá. Takže každopádně srdečně zdravím a to ponaučení, řekněme, které toto místo má, Genius Loci, je to, že nemáme se omezovat, protože jak se ukázalo, že i oceán ještě není všechno, tak se může ukázat, že i vesmír není všechno, ale i ty naše představy, nebo ty představy o etice, o morálce, o vědě, které teď panují, se nemusí ukázat později jako absolutní. Takže nenechte se uvěznit, setrvávejte ve svobodě, protože duch svobodný se pne neustále vzhůru a vpřed.